Čtvrté patro bylo dosud hluchým místem. Část sloužila pro stravování zaměstnanců, zbytek ležel ladem. Stravovací služba se přesunula do nového bufetu a ve čtvrtém patře tak od dubna příštího roku najde nový domov Centrum Srdíčko, které se do nejvyšších sfér přestěhuje ze suterénu. Budou mít přes 200 metrů čtverečních nádherný prostředí pro cvičení maminky s dětmi, budou se moct konat workshopy, semináře, bude tam promítací sálek a co je důležité, bude tam i skoro 180-metrová terasa, ty cvičitelky budou moct za pěkného počasí s těmi dětmi dělat ty aktivity i venku. Práce na terase spějí do finále. Stavaři využívají pěkného počasí. Chybět nebude ani 2 metry vysoký skleněný plot. Snažíme se tu střechu co nejméně zatěžovat, takže používáme minimální skladby štěrků a použili jsme vlastně tu nejužší dlažbu, co může být. Dále je třeba dodělat vytápění, podlahy, obklady a samozřejmě nainstalovat zařízení. Vše by mělo být hotovo do konce března 2014. Bourací prace už by prakticky tady žádný být neměly, to hlavní gro prakticky už máme za sebou, tu největší hlučnost, takže v podstatě už žádný hluk už by tady neměl být a neměl by ohrožovat ty naše paní doktory a paní doktorky. Výraznou investicí je rekonstrukce nákladních výtahů. Oba budou hydraulické, což ušetří 50% provozních nákladů. První z nich byl již přebudován na výtah osobní a novinkou je, že vystoupá až do 4. patra, které bylo dosud přístupné pouze po schodišti. Tato rekonstrukce byla logistickým oříškem. Díky uzavření schodiště a nákladního výtahu v zadní části budovy je totiž až do 10. ledna mimo provoz lůžkový výtah. Proto jsme prvně museli udělat ten nový výtah, kde i ta kabina je nějakých 100x135, to znamená, že do toho nového výtahu se též vejde právě maminka s kočárkem nebo i mobilní pacient. Vstup k osobnímu výtahu je možný i přes rampu mezi poliklinikou a bufetem. To pomůže maminkám využívajícím srdíčko, aby nemuseli stejným vchodem jako nemocní pacienti. Další nemalou investicí bylo pořízení tepelné clony u vchodu. Celkově se na poliklinice během tohoto roku proinvestuje 9 milionů korun z rozpočtu města.